Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na LD432, novýho ruský osmičkový lajta, no novýho. Uh, prostě se dá poprvé koupit v shopu a dneska se na něj podíváme. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tenhle ten stroj se dá teda koupit v shopu za 12,5 tisíce lomeno 15 tisíc goldů záleží na balíčku. Já jsem osobně kupoval ten balíček za 12,5 tisíce, protože se nemyslím, že tam je zase taková velká přidaná hodnota. Kredity na vybavení mám, avatar nechci, kamo taky ne, tři bedničky, může to být hodně stonks, nebo taky vůbec nemusí. Uh, takže já si myslím, že za těch 12,5 goldů, že to je nejlepší taková zlatá střední cesta a uh, za ty goldy, že se ten tank rozhodně vyplatí. Co dostanete za 12,5 tisíce goldů? Dostanete uh, jeden z nejpohyblivějších tanků na týru, dostanete osmičkový lajta s nejlepším kamobonusem. dostanete osmičkový lajta, který má velmi zajímavý armor, uh, upper plate... Má 70 mm, ale pod velkýma úhlama, takže dokáže docela pěkně bouncovat. Věž má 100, ale vidíte, že je taky hodně malá a celkově ty úhly tam jsou hodně velký. Tank je extrémně nízký, když to porovnáme třeba s burákem, tak je podobně malý jako třeba burák, je teda samozřejmě delší, ale je třeba dvakrát nižší než Skorpion minimálně. A e, proto se tomu tanky, ta, tanku taky přezdívá pán Kombinace tadyhle těchhle, těch všech vlastností u tohoto, toho lightu dělají z toho lighta pro mě osobně asi jeden, jednu z nejzábavnějších osmiček, která aktuálně ve je. to naprosto boží stroj uh, do chety, protože vez, vezmete dva a prostě jedete, prostě jedete. Uh, jste brutální counter na v podstatě jakýkoliv jiný lighty, v podstatě jedinej, jediný jedinej lightweight je takový, jako že vám dokáže hodně znepříjemnit život. A jinak v ostatní lighty jste schopni hečkovat a je to jako fakt příjemné. A ještě britský light je to ta komplikace. Ten taky nejde hečkovat, to taky má velmi nepříjemný dílo. Uh, plus máte, ten, máte fakt obrovský kamo bonus, máte, hra nám tady ukazuje uh, 51% stání na místě. Je to prostě nejlepší kamo bonus z osmičkových lightů. Uh, při pohybu, Uh, při pohybu máte top 3 kamo bonus z lightu, takže tam je pak něco má lepší kamo bonus, teďka přesně, přesně, nevím co, ale na kamo uh, využívat buch se využívat spadlý stromy, hrát to na vzdálenost, využívat toho, že uh, opravdu enemákům dá dost zaprat, uh, aby vás spotli. A uh, tohle to jsou všechno klíčové uh, vlastnosti gameplay s tímhle tím strojem. Uh, co se vybavení týče, mm, Mám tady kompletní levej, levej řádek, protože ten aim tam je docela dost dlouhý a já ho chci zlepšit co nejvíc, pak tady mám vylepšený moduly hlavně kvůli minus 20% damage zramování. Takže když prostě ramujete špice, růčka, třináctky, tak vás to méně bolí. Víc hápek, nástroje, samozřejmě optiku. Dá se tady vozit i maskovačka, dovedu si představit hrát četu s nějakým tankem, který vám bude třeba víc svítit, nebo prostě určitě nějaký, troll pletun, ale troll, hmm, ona ta maskovačka reálně, jako když Super Unicum dá na tank s brutální maskovačkou, podobně jako třeba na buráka, tom, tu maskovačku, tak dokáže posunout ještě uh, ten play dál, uh, Protože takhle vás třeba nespotne zbuše buše osmičková hvina, když střídíte 100 metrů vodní. Takže to je fakt docela brutální, ale já vozím uh, optiku, akcelerátor a systém doručení doplníků. Uh, máte 50 kusů munice a já tady vozím takovejhle setup. Je to proto, vozil na 7 heček a dvakrát, nějakých 20-30 bitev mi ty Hčka došly. Ty Hčka se fakt hodí, právě když potkáte lighty nebo když nalítnete na nějaký metka, tím, že máte v obrovskou pohyblivost, vlastně jezdíte 70 a 30 dozadu, tak nemáte vůbec žádný problém se dostat tanku na záda a ty Hčka fakt probíjet. A díky tomu, že máte hodně slabou pene, uh, máte podstatě jenom 175 na AP APSR, který ale lítá moc rychle, takže je to takový trade-off, něco za něco. A gold 235 AP. Tak uh, ty AP jsou, uh, ty APC jsou slabý a musíte někdy goldit. To znamená, že tenhle ten setup mě opravdu vyhovuje a je to takhle asi, je to takhle asi v pohodě. Uh, já teďka přemýšlím, proč tady mám ochranou sadu. Uh, nevím, proč tady mám ochranou sadu. Ochrana sada si myslím, že je že je podle mě trošku, trošku zbytečná. To jsem tam podle mě dal omylem. Já bych sem dal normálně, regulárně asi buď kondenzovaný mlíko, anebo druhý benzín pro ještě lepší pohyblivost. A teďka přemýšlím, co bude lepší. To, to měrný výkon, výkon přes 29 koní na tunu. Asi tam dám to kondenzovaný mlíko. Takže takhle, zásoby. A já osobně vozím pro svoje osobní potěšení zvýšený, zvýšený výkon motoru. A jsem na to zvyklý s lightama, mám takhle i vykrse desítkovýho, takhle, takže mě to takhle vyhovuje, jinak samozřejmě druhý opravy místo toho uh, akcelerátoru. Tak jo, máme, mám tady teda uh, dvě bitvy, jedna solo, druhá v četě, jedna bude v podstatě jenom pojedu rovně a budu sekat všechno, co potkám a ta druhá bitva bude opravdu vybrejněnej, docela coolervousý late game, takže na tu druhou bitvu, hlavně na ten ending si doporučuji počkat. A... Uh, Pouštní tadyhle mapa, samozřejmě po sedmi letech hraní této hry si nejsem schopný zapamatovat názvy map v této hře, takže prostě máme tady takovou krásnou pouštní mapu. A co se týče setupu, oni mají dvě metka a jednoho lighta, my máme o jedno metko víc, teda pardon míň. Ten matchmaking, jak říkali, že ho spraví, tak ho úplně moc nespravili, si myslím. Tady vidíte ještě ten starý setup, ještě s těma sedmi hečkama. A... Fakt mi, fakt mi docházeli. Doporučuji na těch hečkách nešetřit, protože mají 350 alfu, 50 pene a teďka uvidíte, jak se tady krásně využít. Uh, moc rádi takhle třeba zapalujou. Takže jsem tady zapálil Drákulu a než se z těchto cápek rozkouká, tak jsem mu tady dal další hečko. Uh, no a všichni ti tři tady animáci teďka chtějí rašnout tu naši 69 taky, že ji rašujou. Uh, takže já je tady pomalu vyčistím, zabil jsem Drákulu a teďka budu fokusovat uh, to progetto, protože je na dvě rány, díky tomu, že mám 280 alfu na APC, což je úplně krásná alfa na lighta, tak uh, je třeba prostě se zbavit uh, auto -reloader. ještě k tomu progetta. Ještě k tomu progetta, ano, uh, správně jsem to vyskloňoval, to je velmi nepříjemný uh, enemák. Takže mám tady 2 killy, 2000 kg damage, no a ten špic mi někam ujel, takže já hledám špice a špice jsem našel tamhle. Takže uh, za jízdy posílám ránu. Já nevím, jestli to je Halus nebo RNG, ale mě ten tank trefuje za jízdy. Mě ten tank trefuje za jízdy a je to velmi, velmi příjemný. No a já se tady teda pokusím ještě zabít toho špice, takhle v letu a povedlo se mi to. Takže uh, ze všech tří kilů mám teda tři kily, mám dva a půl tisíce damage a ještě si dojedu pro nějaký zbytek. Takže tamhle je Habicha. Uh, vidíte, že prostě vy bez problémů držíte tu maximálku těch 70 za hodinu. Jo, je to, je to fakt strašně, strašný drandítko jo? a tím, že to jezdí rychle a reálně dokážete být docela dost schopný damage dealer, tak je to prostě hrozně zábavný na hraní. Najdete takhle na prostě sedmičkovou hevinu a ona ne nemůže dělat vůbec nic a vy reálně jak couváte 30, tak jste schopni si utočit tank i po pospátku a to je docela dost tipný. Takže tady naštěstí mě uh, nesklamalo RNG a tu habichu jsem si utočil. No a teďka uh, ten tiger, dřív než on stihne zareagovat, tak já už se obtáčím a tady opět tiger a nebude moc uh, udělat vůbec nic. No a všimněte si, že už mám teďka 4 kg, teď si nastřelím toho tygra, můžu mít pátý a tady už se to začíná rýsovat na Raseiny Jaj. Takže uh, tiger mě tu zoufal mysl. Já mu dávám ránu a teďka jsem zase rozhodl, že budu farmit toho Lidl myšna, ale bohužel než jsem stihl nabít, tak ho ta naše 29. vyžrala. Takže bohužel za jej to nebude, ale to v zásadě vůbec nevadí. Tady jsem zkusil ramming skills, uh, abych se, sežral nějaký damage navíc a tadyhle ještě uh, pomocí vykřičníku jsem si ho hyrolnul. Takže nakonec bitva 6 killů, necelých 4800 damage, uh, to znamená půlova medaile a byla to asi třetí nebo čtvrtá bitva na tomhle účtu, že pak hnutka. Pikin Emendo a tohle to samozřejmě jo, je třeba podotknout, tohle to je za prvý bod MM, za druhý to byl jako hodně snový scénář, ale jako to, že potkáte špice, to, že potkáte prostě proč je to na dvě rány, týpek vás mysne a vy ho zabijete, to jsou prostě takový normální běžný scénáře, který vás potkají i na normální matchmakingu, to znamená, jakože za mě Tohle to byla v pořádku, velmi v pořádku ukázka tohoto tanku v praxi. To stejný platí o obtáčení těch heaven. Takže, takže tak. Pěkná bitvinda, zárobek velmi pěkný, ten tank vydělává, ale jste cení goldit. Nemáte moc té pené, musíte goldit, to znamená, že to nevydělává za stolik jako třeba jiný osmičkový prémiáky, jako třeba, nevím, z hlavy Burák, Chimera, Progetto, Shark, ale samozřejmě svoje si s tím 100% vyděláte. Druhá bitva, kterou si v tomto videjku ukážeme, bude už o dost zajímavější. Pardon, já jsem pustil špatnou bitvu. Já jsem pustil špatnou bitvu. Teďka jsem vám aspoň sneak peeknul uh, nějaký upcoming videjko. Každopádně uh, teďka se pokusím nemyskliknout a uh, ukázat vám správnou bitvu, uh, kterou jsem zahrál vlastně včera na streamu. Uh, bude to gameplay na Castiglii, tady ta styl je. je to, jedu, jedu ten v četě, double LT a je to strašná závova. Fakt garantuju vám, jestli máte nějakého kámoše, nějakého badiska z klanu nebo prostě cokoliv, který má LT, vemte je do čety, kolujte si tanky, jezděte po mapě a je to fakt nejenže. S tím budete mít hodně vysoký winrate, My jsme za tu session, co jsme si jednu si hráli, tak jsme prohráli, myslím, dvě bitvy. Měli jsme nějakých hodně, hodně přes 85 winrate. Uh, a věřím tomu, jakože, věřím tomu že jako, mít vysoký winrate, včetně dvou LTček, bude mít i velká většina z vás, pokud budete používat nějakou hlasovou komunikaci, jako třeba Discord, a uh, budete se domlouvat a strategicky nad tím oba přemýšlet. Takže Castile je uh, jedna z nejideálnějších map na LTčko, tady samozřejmě vždy, já si tady vždycky se pokouším rozstřelit ty baráčky, aby tam nepřekážel, potom v pozdních fázích hry můžou nepříjemně požírat hýty nebo héčka, nebo celkově vám znepříjemňovat rány, takže já se jich vždycky zbavuju uh, takhle touhletou ranou. Uh, já se vždycky snažím, uh, protože ty baráčky jsou dva, vy když jedete, tak na ně máte ránu takhle. To znamená, že vy vždycky chcete trefit levej kraj toho předního baráčku a tím trefíte i ten uh, zadní baráček a uh, zbouráte je myslím si, že tady nejde jakoby udělat nějaký super shot a schodit všechny tři baráky zároveň, že vždycky schodíte jenom dva. Takže to je jenom takový mini triček, někdy se vám to může v budoucnu hodit. Tak oba tady máme pozičku, a uh, bohužel teda natočí to čí v já nevidím, uh, tak jsme se rozhodli, že tady tadyhle ten balkon. Bohužel ten super Pershing píknul přesně v moment, kdy já jsem dropl dolů a já jsem uh, nějak si špatně vyjel a teď si nejsem jistý, jestli jsem se staknul, nebo jsem, kou, nebo jsem si na poslední chvíli řekl, že zkusím si najít ránu na to Chieftaina. Každopádně jsem tady trošku trošku zbytečně dostal dvě a teďka třetí ránu od toho Super Pershinga. Uh, naštěstí, díky pohyblivosti to, uh, toho Lighta, prostě, uh, jsme se mu tady nějak jako... Jsme se mu tady nějak jako vymutali, společnými silama jsme ho zabili. Ačkoliv jsem ztratil víc než polovinu HP, což byl rozhodně velký misplay, to hodně zabolí. Tak uh, máme v podstatě celou tady tu stranu mapy pro sebe. A uh, Mám kill 9C a teďka stačí nějak jako vyoperovat ten zbytek. Uh, enemy team pušuje, uh, v podstatě jsou tři tanky na naší bázi, to znamená, že uh, tady stačí v nějak pořešit to TP a. De, uh, 704 je v rušku to. Si pamatuju, že jedu si to koloval už, že, jí, že to koloval už dřív, že je v rušku. Takže uh, víme, kde jsou všechny enemy tanky. No a tady společnýma silama, uh, on najel teda na to TPčko a já mu tady dávám ránu, uh, se musíme pokusit vyřešit právě tady to TPčko. Bohužel, tady mi to TPčko dal ránu a já od této chvíli, já od této chvíle, pardon, já už neumím, neumím mluvit, už natáčím několikátý video v řadě. Uh, tak jsem one shot, že není vůbec dobrý. A tady najednou přilítlo enemácký LT, který jsem do této chvíle v podstatě nevěděl, že má. Já jsem si to toho nevšiml. Plus ještě britský light, což není vůbec dobrý a já jsem celou tu dobu na ránu. Jinak tady byla chyba, já jsem tady mohl přílet tu A Já jsem se bál píknout, kdyby píknul ten light, ale takhle na soustřel jsme mu dali pěkně za nějakých 570, nebo prostě vlastně, ty soustřel dvou LTček jsou pěkný, kolem 550, 600, bohužel jedu si to na to umřel. To znamená, že teďka situace je 3v4, já jsem na one shot, Stok, máme, pardon, stokový ptáčko, škorpion má 287 a jede na něj to fávo. Takže tady Teďka jako bude taky hodně záležet na tom, jestli ten škorpion něco udělá a naštěstí zabil toho lajta. Tím, že ten škorp teďka zabil toho lajta, to byla, to byl, no bo takhle, kdyby toho, kdyby toho lajta nezabil, tak uh, jsem tu bitvu pravděpodobně nevyhrál. A to ptáčko teďka umřelo, skoro je teda uh, 2v3, já se tady snažím najít nějakou ránu, ale to, uh, ta se 74 je až úplně vzadu. A tadyhle, tuhle tu ránu, nevím, za, uh, Tuhle tu ránu jsem na sebe upřímně pišnej. Jak uh, pravděpodobně víte, já hraju na tači. Uh, tady je můj uh, herní device. Které, jako, když trefíte takovouhle ránu na tači, tak ze, jako, ze, ze, ze sebe máte fakt jako kurva dobrý pocit. Takže já tady vidím, že jede na to Škorpa, to LTčko. Já si tady najdu pixel, vypnu si Auto Aim, protože Auto Aim mám na, mám na tlačítku. A díky tomu, že ty APC ka fakt rychle tak mi vyjde tady ta rána a zachráním toho škorpiona. A tohle to byl jako taky big deal. Já si teďka nejsem jistý, jestli uh, ten škorpion tady dá ještě nějaký damage nebo ne. Každopádně, uh, i kdyby ten škorp ten damage nedal, tak kdyby ten lightweight přežil, a uh, ne lightweight, kdyby to LTčko přežilo, tak mi to tu bytu tak ještě nehorázně moc komplikuje. Uh, no, tamhle se 704, spotla se, uh, vypadá to, že jede pro toho škorpa a uh, enemy TP stále stojí na kepu. Což pro mě není vůbec dobrý, protože já mám jenom 5 stupňů deprese a jestli bude schovaný tady za nějakým tím barákem, tak já ho nebudu moc dekepnout z té kastýlie. Což se přesně teďka potvrdilo, že já na ně fakt nevidím, no a teďka jsem si říkal, no tak tohle to je jako no, asi proherní. Naštěstí škorb tady ránu ráno za 500 takže ten škorp tady naštěstí odváděl docela slušnou práci. Takže za to určitě pochvaluji mu. A, a na poslední chvíli to TP stálo docela špatně. A já při 85-6 bodech on the clock jsem ho spotl a jenom doměřil tu ránu goldem a dekepuju. Takže dekepuju, získávám si dalších nějakých 100 vteřin uh, k dobru a ten škorpion teda teďka už bohužel umírá, tady bohužel neprochází tady ta rána Golden přes přední kolečko, to byla docela smůla a uh, já jsem v jedna V2 situaci a vlastně tahle ta bitva zatím nebyla jako ničím nějak zajímavá, já mám zatím jenom 2200 damage, ale jsem sám osmičkový light na ránu proti devítkový polský hevině, která má armor jako svině, na tři rány a proti 749 TD, taky na dvě nebo tři rány. Dvě určitě. Takže teďka mě osud postavil před velice jako obtížnou challenge. Naštěstí mě hraje do karet několik věcí. A to PT je stokový a očividně jako nějak nevím, co moc dělá. Já mám brutálně pohyblivého lajta s obrovským kamem na otevřené mapě, na který znám pozice. Takže pokud budou uh, ti animáci hrát na tom kepu, tak já si na ně vždycky tu pozici nějak najdu. Uh, protože pozic na dekep máte několik. Uh, první, kterou jsem využil, tak je hned nájezd sem, kde vy, když se dostanete sem za tady ten kopeček, nebo já nevím, uh, tak jste úplně safe od všeho, co je na kepu. Takže já jsem si se najel, nespotl jsem se a tady bohužel velká smula byla chyba, měl jsem, tu, měl jsem, si, tu, měl jsem si tu ránu doměřit jsem misnul tu 704. Naštěstí jsem se za to nespot. Neberu beru zpět, beru zpět, beru zpět, beru zpět. Já jsem nemysl tu 704. Já jsem dekepl na blinda tu TP. Nebo ne? Podle mě jo, podle mě jsem dekepl na blinda tu TP. Možná jsem mu dal i ránu. A nespotl jsem se za to. A teďka já čekám, jestli se objeví ještě nějaká příležitost. Tady dá damage. A já jsem zase dekepl. Já jsem zase dekepl na blind a tu 704. Takže, naštěstí, teda bohužel tohleto asi nebude s damagem, to bylo jenom do pásu. Ale tady se mi povedlo s tu 704, bohužel už mě spodl, ale v tuhletu chvíli týpek je na ránu. Tu TPčko je na dvě, ale já už teďka mám fakt jenom takhle blízko k tomu, jenom takhle, abych tu bitu vyhrál. Bohužel mě začíná trošku tlačit čas, už mám jenom minutu on the clock a Naštěstí tady mi opět pomůže moje výborná pohyblivost, kde já budu schopný využít uh, ty maximálky 70, na kterou se fakt dostanete bez větších problémů. Uh, zrotovat si opět v podstatě přes čtvrtku mapy a píknout tady. Píknout tady a tady. Já vím, že jeden tank je na kepu, druhý tank už není na kepu. Uh, tohle je cap speed jednoho tanku. To znamená, že teď vím, že je 704 na kepu a, a, to TP někde jezdí. Buď tady, nebo tady, nebo někde prostě. Jinde v podstatě bej nemůže, nebo že někde tady mezi těma barákama mimo kep. Spotuju si 704. Nechávám si APCRko, abych ho rollnul. Týpek má 253 HP. Měl bych ho rollnout. Doměřuju a zabijím tu 704. Rovnávám skore na 1v1, zabijím kudlavku a Uh, přes tenhle ten bush si spotuju tady tpčko A Goldem, ať pojistím penetraci, uh, padl tam ještě trek a on naštěstí nezacouval dál, naboural tady do baráku a já si ho tady sekuruju tady tou ránou. Takže ačkoliv tady ta bitva damageově není žádný zázrak, 3000 damage je v podstatě průměrná bitva v bot matchmakingu na osmičce. Tak, ale ten průběh, ten průběh, Uh, mi udělal hodně velkou radost a přišlo mi to jako, jako dostatečně uh, dobrý na video, abych vám to ukázal. Koukej, že, že tadyhle už lidi jedou, uh, jedou můj template Niku. Uh, takže nakonec první třída, obránce válečník, 3300 damage a, a docela pěkný carry nakonec. Uh, nic moc efektivita, ale mě by zajímalo, kolik jsem ujel. Uh, tři, 3350 metrů že je docela velká vzdálenost. Takže tak, tohle to by bylo LT. Fakt naprosto skvělý tank, jestli uh, jste hráč lightů, anebo třeba máte rádi lightweighta, to znamená hodně pohyblivý tank s docela armorem, tak tenhle ten tank by vás mohl určitě bavit. A pokud se k němu dostanete, tak si určitě najděte nějaký očitaře. Určitě se nebojte využívat té pohyblivosti uh, a určitě taky dojděte na stream, protože tenhle ten tank budu teďka stovkovat na svém účtě, na svém druhém účtě takže tam rozhodně můžete přijít a nakoukat ještě nějaký typ, typy a triky. Takže tak, já vám moc krát děkuji, že jste koukali, pokud se vám tady to jako líbilo, tak budu moc rád, když hodíte palec nahoru, pokud ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa, tak se podívejte do popisu, kde jsou všechny Sociales, můj Discord, Instagram a taky můj e-shop takže se určitě podívejte. Já jsem se reálně uklik a, uklik a to autor jsem zapl moc brzo, ale to je jedno. Prostě moc děkuji, mějte se a ahoj.